pražské lodnici Téje Kotva Braník se slavilo 80 let výročí od založení klubu. U této příležitosti se sešli lidé všech věkových kategorií, aby se zúčastnili závodu různých typů lodí, takzvaného klubáku. Start této soutěže slavnostně zahájil primátor hlavního města Prahy Pavel Bém. Dnešní účast je výborná, jak jste viděli na startu, jsou tady všechny věkové kategorie, ale i kategorie lodí. Bohužel povodeň v roce 2002 nám hodně starých lodí poničila, ale přesto tady máme několik unikátních retro kousků, na kterých závodníci taky dneska jedou. První loděnice v Braníku byla otevřena 20. září roku 1926 za přítomnosti Kuta Jarkovského a dalších významných osobností. O rok dříve vznikl kroužek vodních turistů. Historie loděnice je taková, že byl vlastně ten napřed kroužek při klubu československých turistů založený v roce 26 jako vodácký. A časem různých organizačních úprav se to pořád jako měnilo, ale vždycky to bylo zkrátka pod svazem turistů prakticky až do 48. roku, kdy se z toho stal napřed Sokol Hodkovičky, pak přišla taková ta reorganizace do podniků, takže jsme byli chvíli Aeropal Modřany, pak jsme byli Slavoj pekárny a cukrárny a nakonec jsme byli Dynamo Michle a pak se to v 60. letech jako uvolnilo, že jsme mohli být zase samostatní, takže vlastně od těch dob o tom vznikla zase Téje Kotva jako samostatný oddíl. Není náhoda, že loděnice byla postavena zrovna v Braníku. V době otevření první loděnice probíhaly protipovodňové úpravy a málo kdo dnes ví, že v té době byla jednou z největších akcí vodohospodářská stavba Přiložka Vltavy na Maninách. Celé území od Vyšehradu, od Výtoně nahoru do Modřan bylo určeno jako rekreační z toho titulu, že tady se nasypaly protipovodňové hráze a na těch svazích měly být tribuny a dole sportoviště. Takže vlastně už v té době bylo rozhodnuto, že toto bude rekreační oblast Prahy. Výška protipovodňové hráze nakonec nestačila a loděnice se proto musela v roce 1940 přestěhovat. Podařilo se pronajmout pozemek na druhé straně laguny, kde již navýšení bylo provedeno. Dále byl postaven pontonový most z Pramic přes lagunu a stará loděnice byla rozebrána a přenesena. Také ostrov, který dnes leží pod loděnicí, vypadal úplně jinak. Původně to byl poloostrov propojený s břehem na konci proti vodě a vytvářel tak klidnou hladinu a lepší probrazání vody. Klubový závod, který se v rámci 80. výročí loděnice se poprvé uskutečnil na trati Libřice-Praha v roce 1927. Tehdy se soutěže zúčastnilo 22 lodí. Letošnímu závodu přálo krásné počasí a lidé si ho dosyta užili. 44. Jak se vám jelo? No, byla to dřina, ale bylo to krásný. Na retro kajaku už jsem nejel, ani nepamatuju. Je to typ letov a je to z roku 1933, akorát potah je novější. Ceny pro vítěze jsou stabilně diplomy, ale máme tady jednu takovou utajenou cenu, to jsou takzvané necky. To jsou necičky nacpané zeleninou, ovocem a dopředu nikdo neví, kdo je vyhraje, protože ta cena, vlastně to umístění se vypočítá z těch časů, které závodníci potom dosáhnou. Po předání diplomů a necek lidé mohli navštívit klubovnu s dobovými fotografiemi a pamětníci zavzpomínali na staré časy.